Ahoj malířky a malíři, vítejte u dnešního videa a dneska si nebudeme ani ukazovat obrázky, ani malovat, ale budeme ořezávat a konkrétně ořezávátkem Herbert Jolly. Já jsem vám tohleto ořezávátko ukazovala v nočním malování, básnila jsem o tom, jak je úžasný a ptala jsem se vás, jestli byste chtěli ho vidět trochu podrobněji. Někteří z vás psali, že jo, tak vás všechny zdravím. No a jdem si ho teda podrobněji ukázat. Ale nebyla bych to já, abych zase se tady nevykecávala dobu a nepovyprávěla vám trochu takovou tu svoji ořezávátkovou historii, protože si myslím, že pro nás malíře a malířky a vybarvovače a omalovánkáře, prostě pro nás všechny, kteří malujeme pastelkama, jsou ořezávátka nedílnou součástí výbavy. Potřebujeme je proto, aby jsme si ty pastelky mohli ostřit. Já úplně ze začátku jsem začínala, jak pravděpodobně my všichni, úplně obyčejnýma takovýma nějakýma ořezávátkama za pár korun. Mám tady teď aktuálně takovýhodle zástupce. Trvalo mi chvíli, než jsem taky se naučila, jak se s těmahle ořezávátkama ořezávat, protože mě nikdy dřív nenapadlo, že je důležitý to, jak se ořezává pro tu pastelku. V momentě, kdy se mi začaly pastelky docela lámat, tak jsem zjistila, že se nemá ořezávat tak, že točím pastelkou, ale naopak, že držím pevně pastelku a točím ořezávátkem. Tím se snížila lámavost pastelek, ale když se mi vždycky pak začaly po čase ty pastelky lámat dál, tak jsem hledala, kde je zakopaný pes a zjistila jsem vlastně, že v momentě, kdy se ta čepel ořezávátka trošku stupí, takže ty ořezávátka začnou pastelky lámat. A to je děsná škoda, zvlášť když máme třeba už nějakou trochu dražší značku pastelek a ono i u těch levných, to je škoda prostě zbytečně ty tuhy lámat. Tak jsem začala hledat nějakou jinou alternativu, jak ořezávat pastelky a tenkrát jsem si pořídila nějaký, vůbec nevím už značku, jestli vůbec to byla nějaká značka, ale byla to poměrně levný elektrický ořezávátko. Fungovalo na dvě baterie a bylo taky takhle s klasickýma čepelema, jako známe z těchto ořezávátek. Bylo fajn, bylo pohodlný, strašně teda žralo baterie, pár pastelek se ořezalo a už začalo jako pomalu ztrácet dech a hlavně taky jako moc dlouho nevydrželo. Byla jsem strašně zklamaná, když zhruba po měsíci, po dvou, opravdu začalo ty pastelky taky lámat. A šlo z domu, no, protože přece jako já nechci, aby mi něco lámalo zbytečně pastelky. Tak jsem hledala dál alternativy. Tou dobou někdy jsem narazila na Faber-Castell Triangular. Doufám, že je to Triangular, já si furt ten název nemůžu zapamatovat. Prostě nějaký tria, něco trio, já mu říkám Triangular. Tohle to se třema děvírkama, který je skvělý a poměrně dlouho vydrží. Stojí aktuálně, myslím, kolem 80 korun. A já ho tady používám hlavně na takový ty menší pastelky. Pak je tu samozřejmě slavný ořezávátko Tegal, na kterým si můžeme navolit, jakou špičku chceme. Myslím, že ho využívají hodně lidi, kteří mají rádi skosenou špičku, krátkou, spíš takového konického tvaru, tak jak mají prizmy. Já to úplně nepotřebuju, chtěla jsem si kdysi Tegal vyzkoušet, moc jsem toho na něm ještě neořezala, ale mám ho tady, že taky jako jednou na něj přijde řada, až mi chcípne někdy, pardon za to slovo, tohleto trio, tak ho taky dopotřebuju. Já totiž mám ráda dlouhé špičky. A právě tím, jak maluju často, a postupem času jsem zjistila, že mi vyhovují opravdu špičatý pastelky, tak jsem dál hledala něco, abych nemusela ořezávat ručně. A objevila jsem od Kohinoru foťák.
Na foťák máte někde tady v prehistorii mých videí samostatný video, takže nebudu ho sáhodlouze popisovat, je to skvělý ořezávátko a hlavně je v něm fréska. Fréska je snad nezničitelná, je to opravdu takovej šnek z tvrdýho kovu, nevím z jakýho konkrétně, a vydrží neskutečně hodně a zatím vždycky se mi dřív zničilo fréska tý ořezávátko někde mechanicky, byl nějaký jiný problém, než že by se mi stupila fréska. Jediný, na co dávám teda pozor, nedávám do něj progresa od Kohinoru nebo nějaký jiný bezdřevý pastelky v tom plastovém obalu, ale třeba by to taky šlo, ale já jsem prostě nikdy na to nenašla odvahu, protože progresa neskutečně ničej ořezávátka. Mám teď aktuálně tady na ně tyhle ty úplně obyčejný takový kovový a ořezávám progresa v něm. Myslím, že by je taky zvládlo, ale nechci to riskovat. Jinak v těch fréskách od jak živa ořezávám všechny druhy pastelek, ať už jsou voskový nebo olejový, a naprosto mi vyhovuje. Myslím, že jsem ho mohla mít nějaký 2 roky, když se mi nějako zaseklo. Nešlo mi točit kličkou nebo co. Tak jsem si pořídila od Kohinoru ježka, takový oranžový a je na něm ježiček, taky ořezávátko s kličkou. A to má fresku, zrovna tak. Bylo úplně skvělý, jediný rozdíl, který jsem v tom zaznamenala, že ježek je levnější trochu a mělo menší tuhletu odpadní krabičku. Jenomže já nešika jsem si ježka brzo rozflákala, někde jsem ho tady schodila, tak přišlo na řadu další tohleto ořezávátko, ten foťák. Ale protože jsem od přírody lenoch lenivej a protože opravdu hodně ořezávám, tak jsem hledala ještě jako, furt jsem vzpomínala na to svý ořezávátko, na to na baterie a jak to bylo pohodlný, tak jsem ještě pořád pak hledala jako nějakou pohodlnou alternativu. Ještě jsem zapomněla říct, že na kličku jsem kdysi vyzkoušela Linux ořezávátko. Nepamatuju si úplně tu jeho šarži, co to bylo za typ. Kdysi jsem vám ho taky ukázovala a to by bylo fajn, jen bylo blbý v tom, že mělo ten úchop pastelky takový, že když se tam pastelka dala, tak vlastně ty nože, co tu pastelku držej v tom, aby se neklinkala, tak se vždycky do pastelky zakously a ty pastelky okousaly takovýhle, já nevím, jestli vy to dost dobře uvidíte, takovýhle podobný kousance to na těch pastelkách dělalo, což samozřejmě třeba mě u těch lacinějších pastelek nevadilo, ale u těch dražších je to něco nepříjemného, co tam člověk nechce. Takže Linux se tady dlouho neohřál. Pak jsem si pořídila teda elektrický ořezávátko, který já jsem schválně dneska googlila a ono snad nemá žádný název. Všude ho prodává jako ořezávátko elektrické s freskou, electric, pencil, sharpener, ale není nikde na něm žádná značka, mají ho v každém druhém papírnictví na internetu. Stojí kolem 650 korun, zhruba je takový šedomodrý. Bylo moc fajn, bylo i na baterie, i na adaptér a už si úplně nepamatuju, co s ním se stalo, ale když to mi odešlo, já si myslím, že mi tam asi přestal fungovat motorek tenkrát na něm. Že prostě se jednou zastavilo, už se nerozešlo. A když tohleto mi odešlo, tak jsem si kupovala tenkrát na radosti pro maminku dahle ořezávátko.
mělo podobný tvar, bylo takový trošku víc tak širší. Stálo teda přes 2000. Bylo do elektriky, muselo být napojený na elektriku a bylo úplně úžasný. Mně s tou fréskou fungovalo, myslím si, tak jako dobrý 3 roky. A potřebovala jsem ho vyměnit v loni koncem roku. A to proto, protože se s ním stalo cosi, že se strašně zpomalilo a tak jako pracovalo a nepracovalo. Takže co jsme to tak jako tady s manželem dedukovali a snažili se tomu přijít na kloub, vypadalo to, že se mu stalo to samé, co tomu řezávátku předtím, že mu odešel motorek. Nechtělo už se mi dávat dalších jako 2000 za ořezávátko, tak jsem pátrala a šťourala a našla jsem tohleto Jolly. Já jsem vám říkala, tuším, že jsem ho kupovala v Datartu nebo tak nějak, že jo. Kecala jsem, jestli jsem tohle říkala, protože jsem si nebyla jistá, tak jsem schválně dneska zase hledala a kupovala jsem ho v Electrowordu. Aktuálně tam stojí 1099 korun a co jsem tak prozkoumala, jak je to nejlevnější cena. Jinak jsem ho viděla na Radosti pro maminku, na Simply a ještě někde v nějakým papírnictví, tam bylo kolem 1170 nebo tak nějak. Já vím, 1099, 1100, je to palba, ale zase když si spočítám, kolik bych zlikvidovala obyčejných ořezávátek a to, že to je pohodlný, že já fakt jen strčím pastelku a mám ořezáno, tak si myslím, že se vyplatí a věřím tomu, že prostě do té doby, než mu odejde motorek, takže vydrží. Já tyhle ty dám pryč. Tady mám ještě, jsem jenom vám chtěla ukázat ještě tyhle ty s velkou dírkou na široký pastelky, který už dneska taky nepotřebuju, protože si ukážeme, že tohleto Jolly zvládne všechno. Tak udělám si tady místo. Našla jsem ho teda všude jenom v bílé barvě. Je to nabíjecí ořezávátko, je k tomu USB kabel klasický, malá úzká strana do ořezávátka a toto do počítače. Je to nabitý zhruba do hodiny a vlastně pořizovala jsem ho v prosinci, já si myslím někdy kolem čerta Mikuláše, úplně začátkem prosince. Nabíjela jsem ho, když přišlo, a od té doby tuším dvakrát. A já jako fakt ořezávám často. Když se nabíjí, tak tady bliká modrý světýlko, když je nabitý, tak svítí stabilně. A vlastně ještě mě nikdy nedošlo do té fáze, že by se vybilo, takže nevím, jak funguje, když se úplně vybije, jako jakým způsobem to dává najevo. Ale tuším, že něco, já už jsem ty návody vyhodila od toho, tuším, že něco v návodu tam psali, že jestli víc nebliká při ořezávání nebo něco takového. Ořezává pastelky na 3 druhy špiček. Od nejkratší do nejdelší, já to mám na jedničku, ale mám tady 3 rafinky, tak jsem říkala, že si je spolu zkusíme ořezat na všechny 3 čísla, aby jsme to mohli porovnat. Jinak ořezává, což je strašná výhoda, pastelky od 6 do 12 mm. Ono má tady, když to vidíte, takový taky úchyty, který vlastně tu pastelku cvaknou a držej. Je opravdu dřív, tohle se nevejde. Tuto pastelku jako do toho foťáku od Kohinoru nacpu, nějakým způsobem vejde se tam taky, když je snaha. Ale třeba do toho dahle jsem mi nedostala, protože prostě tomu bránili ty hrany. Tady i pohodlně pořežu. Nechci tady moc srachtat, protože manžel spí, tak nepojedu až na konec, ale vidíte, že ji ořezává i tyhle ty
široký pastelky, takže vlastně já na celou tu škálu pastelek, co tady mám, můžu teďka úplně používat jenom tohleto. Jinak, oni tam píšou v tom návodu, že se má zastavit v dokonalém bodě, což 100% dělá foťák. Když člověk ořezává, jakmile je špička, tak už dál, tak poznáte ten bod, že už to dál nejde. To dahle to dělalo jak kdy a Jolly to taky dělá jak kdy. Nemůže se na to spoléhat. Když je špička, tak časem zjistíte, že už ten zvuk toho ořezávání zní tak trošku jinak. Ale u některých pastelek se to ořezávání opravdu zastaví, přestane se freska točit a dál to nejde. U některých ne, takže u některých se může stát, když by si člověk nedal pozor, že by držel pastelku a ta jela, až by dojela nakonec. Takže já radši dávám pozor a fakt to tam strčím vždycky jen na chviličku a buď to je už tak dokonale, jak potřebuju, nebo to není tak, jak potřebuju a strčím to tam znovu, o nic nejde. Jinak ještě, co jsem chtěla tady dole, to má 4 gumový no, jako nožičky, takže neklouže, ale já stejně, jako jde to ořezávat jednou rukou, úplně nemusí se to držet, ale je to pohodlnější držet. Takže já zase vám zarachtám a ořežeme si svět tuhle tu tmavší zelenou, než tady mám, dáme na jedničku. Tak, změnil, slyšeli jste, změnil se zvuk a jedničková špička vypadá takhle. Přibrzdilo se to u Marko. Teď ho dáme na dvojku dáme žlutou. Dvojka je takováhle. A světle zelenou dáme na trojku. Trojka vypadá takhle. A teď si ty špičky porovnáme vedle sebe. Takhle je detail. Tmavá zelená je jednička, žlutá je dvojka, světle zelená je trojka. Já používám jedničku. Jsou to takhle plošky, vypadají takhle. Takže za mě skvělý špičky, které já potřebuju a využiju, i když jsem takový kopyto, že stejně vždycky si to naostřím takovýhle špice a stejně udělám 2 tahy a lup a špička je pryč. Co je jediná, že trošku nevýhoda, ale to je poměrně u všech ořezávátek, že prostě tam je nějaká, že jo, když tam člověk tu pastelku vrazí, tak tam zajede kus, teď by to začalo ořezávat, takže vlastně takovejhle kus je zastrčená v tom ořezávátku, takže kousíček nad to, když je zhruba takovýhle velikosti pastelka, tak už ní dál, tak už ji dál neořežete, protože prostě by vám tam zapadla a neměli byste ji jak vytáhnout. Takže právě na to já tady mám, když se tohle stane, tak ještě pak jde chvíli ve foťáku ořezávat a když už i na foťák je malá, tak právě proto tady mám tohleto fáberácký a dořezávám je v tom, protože přeci jen, když člověk zastrčí pastelku do klasického ořezávátka, tak do nějaký takovýhle dílky ještě jde ořezávat. Takže to je trochu nevýhoda těch elektrických ořezávátek, že ty menší pastelky už pak neřežou. Tak, jak se... Podíváme se dovnitř. Tohle stačí úplně jenom krouživým pohybem očroubovat vršek a tady je prostor, kde jsou odřezky. Fréska elektrická dělá takovýhle piliny. Já myslím, kdo jste ji kdy zkoušeli, takže to víte, to, že klasický ořezávátko s nožema dělá, že jo, hoblinky. Tak, já jenom takhle vysypu, zase jednoduše zavřu a je to připravený k ořezávání dál.
A teď si ukážeme, jak vypadá vevnitř, o jaký fresce to vlastně celou dobu mluvím. Jednoduše se tohle rozebere, tady se trošinku zatlačí a horšek se vytáhne nahoru. A uvnitř je vlastně takovejhle mechanismus, který je chudák celý teď barevnej. Tady. Teďka nějak. Což jsem ještě nedělala. Tady jsou nějaký zábrany. Nějak se to nějak a povotočí. Tak. A už jsem na to přišla. Zvedne a takhle vypadá vlastně ta fréza. Stačí po ní přejet a cítím, jak je ostrá. Tohle je celý pracovní mechanismus. Oh. Čepele náhradní frézy. Jsem nikde nenašla. Ať jsem googlila, jak jsem googlila, tak na českých e-shopech neviděla jsem opravdu nikde. Ale koukala jsem na německý Amazon. A protože jsem tam šmejdila, jak mi dokonce dneska poslali newsletter s náhradníma fréskama a tam stojí 290 korun. Takže si myslím, že to jako je super cena. Tak teď zase to nějak přikrejt. Tak a tak jo. Drží to tam úplně jednoduše. Takže výměna po případě frésky. Tady píšou na tom Amazonu, že 2 roky je trvanlivost, takže asi po 2 letech by se měla měnit. Což třeba, když vydrží motorek a zjistím, že by měla tendence lámat pastelky nebo něco takového, tak se určitě hodí pak tu náhradní čepel pořídit nebo tu náhradní frézu. No, teď jsem myslela něco, že vám ještě řeknu. A nevím úplně co. Jsem to zamluvila. Co jsme to mluvili? Při ořezávání to tady bliká, to je myslím úplně jako nepodstatný. Aha. Jen to vypnu, tak si vzpomenu, co jsem vám to chtěla říct. Akorát, že asi ne teď. Buď tady můžem mlčet a já můžu tak dalších hodinu nebo 2 přemýšlet. Je to trošku, dělá to rambajs, to jste slyšeli sami, no, tak to s tím, jako já akorát mám problém takhle třeba v noci, že mám strach, že budu budit manžela. No a jinak jsem jako maximálně spokojená. Už vím, vzpomněla jsem si, ani to netrvalo hodinu. Když se náhodou stane, že se tam pastelka zlomí, přísahám Bohu, že ani v Kohyňoráckým, ani v tomhle pastelky nemají tendenci lámat se. Vždycky se mi tam zlomily jedině pastelky, které jsou zřejmě nějaký už polámaný z přepravy nebo opravdu jsou nekvalitní. A třeba tady se mi snad po druhý asi zlomila včera několikrát a nebo včera, jak jsme spolu malovali ten spektrum noir, o kterých já jsem mluvila, že jsou hrozný, že nejdou ořezat, tak se mi tady taky zlomily. A tady funguje naprosto skvělý mechanismus, jak odstranit zapadnutou špičku zlomenou. Stačí jenom vzít nějakou jinou pastelku, já na to beru obyčejnou tušku a trochu víc přitlačit. Protože jinak, když tam tu pastelku ořezávám, tak ji držím jen tak, aby se mi nekroutila, aby držela. A tady na ní zatlačím pohybem dolů trošku víc. Ořežu si tušku u toho a tam ta tuha vypadne. Takže taky žádný problém. Tohle bylo úplně nejvíc komplikovaný, jak dostat tuhy zlomený. Myslím právě u toho ořezávátka, jak jsem říkala, že nemělo žádný jméno. Tak tam jako když se zlomila tuha, tak tam se to muselo rozmontovat. A ne, myslím i tady u toho.
u Kohinoru, že se to musí nějak tady, což vždycky já, než na to přijdu, tak jakový hlavolám tady nějako, se to něco otočí a vytáhne se to celý a musí se to, myslím, manuálně, ale za to ruku do ohně nedám, protože já nepamatuju si už, jestli vůbec někdy se mi v tom kohinoráckém něco zlomilo. No, takže tohle bylo Jolly Herbert, se to jmenuje. Já vám třeba dolů do popisku hodím odkaz na ten elektroword, kde jsem ho pořizovala, já můžete tam na něj mrknout, no. A pokud usoudíte, jako, že hodně ořezáváte, že vám záleží na tom, aby ty pastelky byly trochu opečovávaný, tak jako ho můžu s čistým svědomím naprosto doporučit. A jak říkám, ono třeba hodně se doporučuje i obyčejný ořezávátka, když člověk má tak, aby si vyhradil na každou značku jedno ořezávátko, že je to nejlepší. Nevím, jestli to platí to samý i pro frézku, ale jak říkám, ořezávám v tom od Inktensek a Mondeluze, který mají třeba akvarelovou, ingustovou tuhu, až prostě všechny značky, co tady doma mám a v pohodě, nemám pocit, že by se to tupilo. Teď jen jak jsem přejela prstem potom, tak vlastně po 4 měsících používání a ta freska je furt ostrá jak břitva. Tak jo, no, to asi bude všechno, co jsme si o tomhle krasavcovi pověděli. Tak jo, já vám děkuju, že jste tady byli se mnou. Mějte se hezky, malujte, ať se vám nelámou pastelky, ani při malování, ani při ořezávání. A mějte se hezky a čau.